Ahoj, máme tady nové pondělí, to znamená nový díl našeho Retro Game Show, kterou uvádím společně s Honzou Modrákem. Čau. Dneska si řekneme něco o hře, kterou určitě všichni známe, určitě jsme ji všichni hráli. A je to hra, která zítra slaví 25 let. Jako správní herní archeologové se musíme vrátit úplně na začátek, protože Worms, ten žánr tahových odstřelovacích her, vlastně nevynalezli. Začátky jsou někdy už v 70. letech, kdy vznikaly ty profláklý hry úplně jednoduchý. Byl to takový standardní žánr, jeden z takových typických her. Takový dva tanky, které vlastně po sobě střílej, ale nebylo to vždycky jenom o dvou tancích. Různý tanky pak přibývaly, protože ta grafika byla vlastně v podstatě jednoduchá. Měli jsme vykreslenou nějaký pohoří, nějaký hory a my jsme se vlastně z několika míst odstřelovali. Když se podíváte na Wikipedii na heslo Artillery Game nebo dokonce List of Artillery Video Games, tak tam najdete fakt dlouhý seznam a ještě před Worms v polovině 90. let tam je snad 30-40 různých her. A my jsme tady docela vzpomínali, každý máme nějaký jiný vzpomínky. Já osobně si vzpomínám na první hru tohle typu, kterou jsem hrál, tak byla tuším Gorillaz, protože to bylo v součástí MS-DOSu, byl QBasic a tam byla vlastně tady ta hra jako ukázka. Za mě to byla Scorched Earth, která, pamatuju si tenkrát, jsem si ji přinesl na jedný disketě a ještě tam bylo hromada místa na jiný hry. A byla to hra až myslím, pro 8 hráčů. A mohli jsme si tam i to prostředí vytvářet. To bylo jednoduché. Tam jsme si vlastně vykousali to pohoří. Zvolili jsme si barvu vlastně jakoby oblohy, barvu pozadí a rozmístění těch jednotlivých bunkrů odstřelovacích a bylo tam strašně moc různých efektů, různých výbuchů. Kustomizace tam byla obrovská. Úplně, úplně neuvěřitelný. A ještě takovouhle jednu hru, ale to je trošku jakoby, zase trošku něco jiného, ale vybavuje se mi hrozně Tunneler v hlavě. Jo, to byla hra, kde jsme vlastně měli dva domečky, dva tančíky, split screen obrazovka a hledali jsme se vzájemně a to jsme jakoby jezdili, nebyli jsme jakoby na jednom místě, bylo to pole ze zhora, měli jsme se najít a sejmout. Jo. To byly hry, na které jsme strávili strašně moc času, protože jsme si vždycky vyčistili celou tu obrazovku od té hlíny a pak jsme... Já tě už přeruším, protože tady už musíme se konečně dostat k tomu tématu. A sice k Wormsům, k Wormíkům, k Červíkům, jak tomu říkal ty? My jsme říkali Wormy. Wormy. Tak, pojďme na Worms. Jestli pak čem dovíš, kde ten dlouhý příběh Wormsů vlastně začal? Mám to načtený, bylo to na kalkulačce Casio. A to grafická kalkulačka Casio, kde si jen tak pro pověražení programátor, prostě takový nějaký mladý kluk, Andy Davidson, už v roce 1990, tady dlouhých 5 let před vydáním Wormsů, vytvořil hru Artillery. Tehdy ještě dva tanky a prostě Andy chtěl jenom zjistit, jestli na té grafické kalkulačce dokáže zobrazit něco trošku víc cool než obyčejný graf. Potom v polovině roku 1993 přenesl projekt na Amigu a začal přidávat různé věci. Za prvé to byly týmy a za druhý samozřejmě grafika. Největší inspirací Davidsonovi byly Lemmings, tohle byl takový benchmark, který chtěl dosáhnout i u své hry, takže chtěl mít kvalitní animace a taky nějaký ten humor. Experimentoval trošku s Deluxe Paintem a vyšly mu z toho právě červy, právě díky tomu, že můžou být hodně malý a vyjde se jich do hry bez problémů těch 16, který tam chtěl mít. Přibývaly další funkce, Davidson hru testoval na svých spolužácích a když jí jednoho dne jeho profesor zakázal, že studenti nechodí na hodinu, a místo toho pařej, tak mu bylo jasný, že je na dobré cestě. Jedna z věcí, které teď vlastně tady v té fázi vznikla, byl generátor krajiny. Davidson totiž nechtěl mít ve hře konec, neviděl vlastně důvod, proč by měl být konec. Tahle celá pointa hraní byla v tom, že si chtěl zesměšnit soupeře, což musíme potvrdit. Wormsy a nakonec Scorched Earth byly vždycky jenom o tom, prostě, že si chtěl toho nepřítele trefit jako první a zostudit ho. Takže na tomhle to postavil. No a potom přišla konečně chvíle, kdy chtěl konfrontovat ten projekt a najít vydavatele. On zvolil soutěž v časopise Amiga Power, v britském časopise, kde byla soutěž programování přes BlitzBasic a poslal tam tu svoji hru. Nicméně nebyl vůbec vybraný,
nejenom, že nebyl vybraný, v časopise se to teda objevilo jako popiska, že to je něco mezi Lemmings a Cannon Fodder, ale prostě nedostal se mezi ty nejlepší. Byl z toho trošku jako dole, zklamaný, ale potom vyrazil na výstavu ECTS v Londýně a tam přišel ke stánku Team 17, což jsou známí vydavatelé amigáckých hitů Alien Breed nebo Superfrog. A ty byli zvyklí už na trošku ujetý věci a jakmile si tu hru zahráli, tak viděli, že to je obrovská příležitost a projekt podepsali. Prvotním záměrem Team 17 bylo udělat vlastně budgetovou hru, která by moc nestála, ale potom, co ji přinesli do několika časopisů, aby vyzkoušeli si ty redaktory, co na tu hru budou říkat, tak brzy poznali, že vlastně jsou na dobré cestě, protože ty redaktoři, ty Amigy odmítali vypnout, nechávali furt běžet, protože oni tam přišli, nahrali jim tam tu hru, oni si vlastně začali hrát a když vlastně by Amigu vypnuli, tak v tu chvíli by o tu hru přišli, Amiga tam furt běžela, nevypínali a tím zjistili, že vlastně ta hra má velký potenciál. Takže se pustili do vývoje. Andy Davidson tvrdí v nějakých vzpomínkách, že v tu chvíli, kdy se domluvil vlastně s Team 17, tak ta hra byla, já nevím, z 60-75% hotová, nicméně byly tam furt věci, které chtěl udělat, letecký útoky, třištivý bomby. A vlastně spousta jako jeho nových kolegů byla schopná přijít se zajímavýma nápadama, měli ty backgroundový pozadí, který vlastně on sám asi by nebyl schopen udělat, nebo ta kostumizace, to byla prostě věc, která byla poměrně vývojářsky obtížná. Díky tomu, že vývojáři udělali tu kostumizaci, tak tam hráči si mohli dávat vlastní obsah, normálně přes Deluxe Paint si tam mohl vlastně dávat svůj obrázek, třeba svoji fotku, samozřejmě ve Wormech to jako fungovalo, bych řekl. No, na konci roku 95 byla hra hotová, všichni tušili, že mají v rukou obrovský hit, ale nevěděli, jak moc velký. Nicméně Team 17 se dohodli s Oceanem, s velkým publisherem tehdejším, který investoval peníze jak do výroby kopií, tak 1 000 000 liber do marketingu, což byly tehdy obrovské peníze. No a prodalo se 5 milionů kusů. Tak jako je potřeba si říct, že ta hra byla totálně návyková. Měla jedinečný humor, ty animace, velký výběr zbraní, jo. I ta grafika, když to srovnám s tím Scorched Air, to je prostě úplně, ale úplně někde jinde. Sice ten princip je velmi podobný, ale ta grafika je naprosto někde jinde a mně se třeba strašně líbilo i ty hlášky těch odmíků. Ta hra... Bylo jich tam víc. Bylo to vlastně prvky plošinovky, protože se s nima mohl jako docela hodně posouvat. Byla tam vlastně mnohem komplexnější destrukce té krajiny, která ve Scorched víceméně nehrála moc velkou roli, pokud si pomínám. No, bylo fajn někoho podkutat, aby si to s ním utrhlo a vlastně on spadnul dolů. Zajímavá věc, nemyslím to jako kritiku, ale ta hra byla jako vlastně postavená na multiplayeru, protože jakmile se hrál proti počítači, tak to bylo úplně o ničem, protože ten počítač vždycky vypočítal všechno úplně dokonale a jako v podstatě tě jako dostal. Takže já bych prostě řekl, když se bavíme o fun factoru, takový ten element fun factoru, zábavnosti, jo, že jde všechno ostatní stranou, nějaká ta grafika, nějaký jako věci, zvuky, jo, to všechno bylo ve Wormech dobrý, ale ta hra prostě byla zábavná a byla prostě v tomhle směru úplně bezchybná. To taky dokazuje to, že ta hra vyšla na všechny možné platformy. Kromě snad gameboyové verze, tak byla velmi podobná tomu originálu z té Amigy. Já vím, že to bylo na Jaguaru, na Seze Saturn, PlayStation samozřejmě. A na tom Saturnu vlastně byl snad port z PlayStation. To bylo totožný. Potom je zajímavý, že ta SNESová verze a verze pro Mega Drive vyšly dokonce rok po Saturnu a PlayStation. To bylo takový naopak. Možná už to dělal tu porty udělal někdo jiný než přímo vývojáři v Team 17. A ještě si zmínil ten Jaguar, to byla hra, kterou vydal vydavatel Telegames. Ty si možná pamatuješ, to byl ještě vlastně vydavatel, od kterého jsem to objednával z jejich jako e-shopu, některé ty hry. A oni měli smlouvu s Jaguarem, s Atari a byla to poslední komerční hra, která vyšla v květnu 98. Už to byl prostě poslední jako publisher na Jaguar a ještě se dohodl, tehdy už vlastně myslím, že práva na Atari byly prodaný Hasbro a ještě vyšlo tohle jako poslední vaštovka. No, rok potom vyšlo Worms Reinforcements, to vlastně byl takový spíš jakoby expansion pack, jako rozšíření, kdy jsme si vlastně mohli dělat custom úrovně ve hře.
a balíčky zvuku, ale vlastně tam byly některé funkce, které byly na Amize, ale musím říct, tohle byla, ten datadisk vyšel jenom na PCčko a vyšlo to potom i dohromady Worms and Reinforcement United. Se to naopak na Amize vyšel slavný nebo docela takový, řekněme, kultovní Director's Cut, na kterém Andy Davidson prostě chtěl ještě udělat pro fanoušky Amigy, kteří už nedostali ten druhý díl nebo neplánovala se tam druhý díl, tak chtěl udělat takový nějaký vylepšení. Já myslím, že tam byly už ty jeskyní úrovně, to znamená, neměl si vlastně jenom ty, neboural si jenom zeď, ale i mohl si i do stropu. A pak tam už vlastně začala ta éra těch úplně šílených zbraní, které byly úplně absurdní. A nejkrásnější. No jasně, to jsme se vyřádili. Spousta těch funkcí byla ve dvojce, ve Romsech dvojce, která vyšla v 97. pouze na PCčku. Tam už týmy mohly mít až 8 červů, byla tam první online podpora, já si pamatuju, že jsem to hrál a byl tam vlastně chat. Já si na ten chat ve Wormsech 2 pamatuju, tam bylo vlastně lobby a to mělo funkci jak IRCčko. Ona hra běžela na novém engineu, takže měla podstatně lepší grafiku, jemnější rozlišení a byla prostě zase trošičku hezčí. No. O dva roky později vyšel Worms Armageddon, 99. rok, to vyšlo, vlastně původně to mělo být zamýšleno jenom jako datadisk té dvojce. A bylo tam single player obsah, byl tam ten režim náhlá smrt, zase spousta nových zbraní. Hlavně ta hra vyšla konečně taky na Dreamcast, ale byla tam verze na Nintendo 64 a na Game Boy Color. Já si pamatuju, že tenkrát, když to vyšlo, tak zrovna náhodně jsem zapnul televizi a běžel tam Gamepage. A v Gamepage jsme o tom mluvili a do dneška si pamatuju tu recenzi, jak tam o tom mluvili a jak jsem musel prostě hnedka s chámošem odpoledne se potkat, protože vím, že tu hru měl a zahráli jsme si potom spolu. Já se asi bavu, že to mělo už online nějaký ranking, nevím, jestli jako online multiplayer a nějaký ranking tam byl, Wormnet se to jmenovalo a Armageddon je dodnes jako hodně podporovaná a solidní věc. Nicméně o dva roky později vyšlo Worms World Party, což je v podstatě velmi podobná hra, která vlastně byla původně vznikla tak, že Sega chtěla do Dreamcastu doplnit online multiplayer, protože začala stavět Dreamcast na online funkcích. Takže tady ta vlastně objednávka zapříčinila vznik Worms World Party, která ale vyšla nejenom na Dreamcastu, ale i na PlayStation, PC a Game Boy Advance. Ta hra vlastně nic oproti Armageddonu moc nepřinášela, byla v podstatě stejná. Bylo tam pár vylepšení, bylo tam samozřejmě lepší zase ten single player, obsah byl rozšířenější, bylo tam přes 60 zbraní různých předmětů. A ta hra jako nebyla špatná, bylo to fajn, ale prostě Armageddonu tolik nepřinášela. Tak, v tomhle tom to byl problém, to byl kritizovaný, že lidi nechtěli platit jako plnou palbu za jako lehce abitovanou hru, ale jako když se na to podíváme separátně, tak podle mě to byl jeden z jako ze zásadních dílů celé té série a nejlepší. Nejvychytanější určitě. Takže tím ale Worms určitě nekončí, pak přišel už éra 3Dčka, Worms 3D v roce 2003. No, to byl taková, no neřekl bych smutný příběh, hra dostávala sedmičky a pokud jde o to hodnocení, tak sedmičky dostávala i vlastně většina dalších dílů, které se v následujících letech objevovaly, ať už to byly experimenty s 3D nebo nějaký pseudo 3D 2,5D, ale byly tam určitě nějaký tituly, které stojí za zmínku. Já si vzpamatuju hlavně na Open Warfare, to byl vlastně po dlouhých letech, v 2006. roce zase pokus o 2Dčko, pak tam byl Open Warfare 2, to je podle mě asi největší hit, protože to byl 2D díl, který vyšel na PSPčku a DSku a na DSku to bylo úplně luxusní, super věc. Já za nás teda, co musím říct, jako za muzeum her, tak Worms 3D byl super díl, velmi dobře přijatý a i dneska my vlastně na akcích, tak hrajeme na Xboxu, takže se vlastně můžeme hrát ve 4 hráči, 4 ovladače k němu připojíme a všichni na to hrozně rádi vzpomínají. A jakoby děláme i turnaje v tom, jo? Že prostě ten multiplayer v tomhle směru je velmi, velmi vychytaný. A já jsem se třeba toho bál osobně, že při příchodu do toho 3D většinou se to úplně nepovede, jo? Že třeba jsou výjimky, já nevím, ten Metroid, tam to bylo parádní, přitom když to vlastně přišlo na GameCube, jak to vlastně bylo ve 3D předělaný do first person střílečky, tady u těch Wormsů jsem se prostě toho bál, že to nebude úplně ono, protože říkám, spousta těch her tímhle tím hodně ztratilo, u Wormsů tomu tak ale není a ta hra je prostě super. Já možná, byť jsem hodně hrál ten Armageddon,
tak musím říct, že když jsem si zahrál tohleto, tak jsme jeli fakt jenom tady to. A na ty akce už bereme jenom tady to, protože když tam dáme něco staršího, tak ty lidi si to nepamatujou. Nemají to tak rádi, řeknou radši, hele, nemáte tady to 3Dčko. Já jsem v tomhle strašně konzervativní, já to, mě to 3D prostě k bonusům nesedí a spíš teda oceňuji potom ty pokusy, který hledali nějakou jako střední cestu. Jo. Já si pamatuju, ještě teda musím odbočit, Space Oddity se to jmenovalo. Space Oddity byl díl na Víčku 2008, jestli si pamatuju, jestli jsi to hrál, to se strašně zvláštně ovládalo tím výmoutem. A potom tady mám poznamenaný díl z roku 2012, Worms Revolution. To bylo strašně zajímavé, protože to bylo vlastně 2D hratelnost a prostředí bylo 3D. To se mi docela líbilo. No. Ale jako kdybych měl jmenovat jeden nejlepší díl, tak by to bylo asi to Worms World Party. Já zase za sebe musím říct, já úplně asi nejsem rozhodnutý, možná ten Armageddon nebo World Party a to 3Dčko, protože já jsem to začal hodně hrát potom s těma lidma na těch akcích a dost mě to zase chytlo. No. Těch her bylo samozřejmě ještě dál, vyšla trojka, WMD, teď se chystá na konec letošního roku, má být s velkou slávou Worms Rumble, potom tam byla spousta spin-offů, Worms Blast, Worms Golf a taky samozřejmě Worms Pinball. Bylo toho strašně moc, ta značka pro Team 17 určitě byla, nebo do dneška je zásadní a klíčová. Andy Davidson, původní tvůrce, ten potom, tuším někde po tom Armageddonu, opustil studio, byl trošku už jako ne znechucený, ale znuděnej, nebo nebavilo ho neustále vlastně prostě ždímat tu značku. On měl furt svůj podíl, takže dostával prostě tam ty jemy, takže na tom určitě nebyl nebo není špatně, ale prostě opustil studio. A v roce 2012 myslím, že se tam zase znovu vrátil, takže s Team 17 pořád je. A jsem zvědavý na ten nový díl Rumble, jaký to bude. No a jaká platforma, na jaký platformě jsi to nejradši hrál? Jo, tak World Party si myslím, že jsem hrál úplně na všem, na Dreamcastu jsme to hráli, prostě kdo to měl, jo, i na PCčku, i na PlayStationu 1, myslím, že to dokonce vyšlo World Party, jo, vyšlo ještě na starém PlayStationu, na Game Boy jsem to nehrál, tam to muselo být taky dobrý, že jo, někde ve škole. Já jsem hrál tu advancovou verzi, co byla, a jinak jsme to hráli spíš na počítačích, protože ten počítač měl jednu jakoby fajn výhodu, že vlastně jsme se mohli střídat o tu klávesnici a vlastně mohli nás to hrát hrozně moc lidí najednou. Což pak třeba ty pozdější verze už snad měly tu možnost toho přidávání toho jednoho ovladače, ale vím, že ty první verze neměly možnost, že když jsi měl víc připojených ovladačů, že jsi nemohl mít, musel jsi mít co hráč, to ovladač, abyste se o něj střídat. No tak jo, já bych ještě jednou chtěl zdůraznit, prostě pro mě je na Worms nejvíc fascinující to, jak ta hra je zábavná, jak je prostě, jak jde úplně nadřeň toho humoru, té zábavnosti, srandy, zážitku s hraní mám opravdu hodně a jenom doufám, že si v muzeu někdy s Čendou a s dalšíma ideálně 8 nebo 20 lidma zahrajeme zase nějakou party. Já myslím, že tady mají právě možnost naši patroni, protože podle výše vašeho příspěvku na Patreonu, tak samozřejmě získáváte různý bonusy. A jedním z těch bonusů bude pozvánka na retroherní večer, retroherní noc, kde si společně s náma budete moct zapařit staré hry a jedna z nich bude určitě Worms a bude jich spoustu dalších krásných, takže... No a když přijdete, tak uvidíte velké zostuzení Čendy Cibiena. Jako ve Wormech. No jasně. A tím pádem Honzi Modráka v Sega Rally. Tak to je pro tento týden už všechno a zase za týden se uvidíme u něčeho dalšího a já chci ještě speciálně poblahopřát Wormsům k zítřejším narozeninám. Ahoj. Mějte se krásně a ahoj.